Pane Pešoute, vzhledem k průběhu utkání, získali jste bod nebo přece jenom jste jeden ztratili? Narážím na to vedení 3-1. Já si myslím, že to je spravedlivý. Pardubice hráli výborně, ale já musím pochválit své kluky, že se lídra tabulky nezalekli a že od první do poslední minuty se snažili hrát rovnocennou partii a nikde jsme nebekovali a snažili jsme se hrát s otevřeným hledím a samozřejmě dostali jsme dva nešťastný góly, jsme vždycky měli zlomenou hokejku, ale to prostě hokej patří a asi bych přáněl, kdyby řekl, že jsme byli lepší, ale ten výsledek asi odpovídá a samozřejmě v tom prodloužení jsme byli šťastnější. Sledovali jsme jeden z vašich nejlepších výkonů sezony? Já si myslím, že ano, ale tak samozřejmě je to daný i kvalitou soupeře a tomu, že přišla skvělá divácká kulisa a prostě hnali hráče a samozřejmě to, že už nějakým způsobem jsme nahráli nějaký body a to mužstvo se začíná sehrávat a dostávat do klidu. Nádherně se dívá na vaše početní výhody. I dneska jste i díky nim rozhodli. Jaký z nich máte pocit? No tak samozřejmě, jestli nám to takhle v těch přesilovkách lepí, tak si ale na druhou stranu musíme přiznat, že naše oslabení jsou špatný a musíme na tom pracovat a pak, že by se nám to podařilo ještě trošku vyladit a v těch přesilovkách se takhle udržet, tak si myslím, že bychom mířili ještě vejš.